Kamiliky. A další vlog, čtvrtý vlog. Ksichtem Kamiliky. A tady jsem nízka. A oni už jdou domů, vás jsme všichni nebyli. Už jsem zdivila. Tak dobrá. Tak jeden člověk 30krát. Si odchází. To je smutný. Ta tam stojí a čuní na mě. Tady to je pátý vlog. Šestý vlog. Takový mini vlog spíš. A jdu se ze školy, jdu se retardovat na čepici. Jsem retard. Teď jsem měl jmenovat retard Alpa. Ale to k čemu se dostaneme díl. Já doufám, že zase nikdo nebude čumět. Když na mě budou čumět, tak stane to, že že jsem blázen, no což jsem. Ale bolí mě noha, nejdu na fotbal, jak tam jdu. A dejte určitě like, odběr. Proč je smuzka? Před chvilkou jsem natočil jeden vlog. Ten mi nevyšel, je tam ta paní, která tam stála, mi ho vypla. A ten debilní mobil se vypnul sám, takže teď nevím. Natočím to po třetí dokonce. Za papej jsem nechtěl. Po druhý to skonila tam ta paní a po třetí už se mi to doufám povede. Jo a doufám, že se vám tady to video bude líbit. A dejte like, odběr na channel. Čím víc odběrů, tím víc videí, tím víc lajků a tak dále. Odebírejte lajkujte, sledujte moje videa a bude to fajn. No. Překonáme hranici 5 lajků, tady v tom videu. Nebo u jakýhokoliv videa tam, jo. A prostě když překonáme 5 lajků, nebo odběrů, nebo tak, takového speciálu. Ještě se rozjíždím. A doufám, že se vám tohle video bude líbit. Mně se teda jako líbí. A